Další cvičení. To se přes ten míč maličko více rozkročím a vlastně dělám takový kivadlo ze strany na stranu. Opět je dobrý mít ten míč nafouknutý. Počet opakování zase 3x 8 až 12 na každou stranu, ale nebo pardon, jsem se splet. Do těch 5 až 8 na každou stranu.